Ahoj, já jsem Naďa a vítám tě na kanále Dvě v troubě NAM. Jak jsem již na Facebooku uváděla na konci roku, že pro vás po novém roce něco chystám, tak tady je jedna z novinek a to, že jsem se rozhodla pro vás točit tyto videorecepty. Myslím si, že videorecept bude velkým přínosem pro někoho z vás, komu třeba z textu není jasné, jak postupovat při pečení. Já sama jsem pekla podle Joy of Baking a mnohdy mi její videorecepty pomohly v tom, abych si ujasnila, jak v receptu pokračovat nebo jakou konzistenci by těsto mělo mít. Ráda bych touto cestou ukázala, že pečení není žádná věda, že se pečení nemusíte vůbec bát. Také bych vám touto formou ráda předala nějaké informace, nějaké rady, například jak postupovat v případě, že zapomenete vyndat máslo z lednice. Budu ráda, když budeme péct spolu, pokud si něco podle mých videoreceptů upečete, klidně mi zašlete fotku buď na Facebook, anebo na Instagram. Odkazy budou dole pod videem. No a co jsem si pro vás připravila dnes? Dneska tady mám Red Velvet Cupcakes. Tada! Tyto malé dortičky jsou hříšně dobrý. Jsou nadýchaný, jsou sametový, přesně tak, jak praví jejich název. No a teďka už jenom přejdeme ke slibovanému videoreceptu. Připravíme si prázdnou mísu, do které prosijeme 250 g hladké mouky, půl čajové lžičky soli, dvě čajové lžičky prášku do pečiva a 15 g holandského kakaa. Prosíváním se mouka provzdušní a těsto bude nadýchané. Prosívat můžete všechny sypké ingredience. Na závěr vše ještě zamícháme, aby se vše spojilo. Připravíme si mísu od robota, do které dáme 120 g změklého másla a 300 g moučkového cukru. Máslo společně s cukrem vyšleháme do světlé pěny. Tady bych doporučila, v případě, že zapomenete vytáhnout máslo z ledničky, si potřebné množství nastrouhat, máslo vám rychleji změkne. Určitě ho nedávejte rozpouštět do mikrovlnky. Tak do takto vyšlehané pěny postupně budeme zašlehávat dvě vejce. Vždy dáme jedno vejce, zvýšíme otáčky a prošleháme, aby se vše spojilo. A přidáme druhé vejce a opět zašleháme. Tady bych málem zapomněla, do máslové směsi ještě na závěr dáme jednu lžičku vanilkového extraktu. Jak si připravit domácí vanilkový extrakt, najdete na mých stránkách, odkaz vám dám pod video. Tak a nyní si v jiné míse smícháme 240 ml podmáslí společně s jednou polevkovou lžicí gelového barviva. Červené barvivo použijeme. Opravdu doporučuji gelové barvivo, v případě, že byste používali to práškové, které se rozpouští ve vodě, tak byste nemuseli dosáhnout takové intenzity té rudé barvy. Gelová barviva se ženete na internetu, nebo pokud ve vašem městě prodávají cukrářské potřeby, tak tam, a dokonce i v DMku jsem viděla, že prodávají gelové barvy. Tak a nyní se vrátíme zpět k máslové směsi. Do této směsi budeme postupně přisypávat moučnou směs na střídačku s podmáslím. Takže vždy dáme 1/3 moučné směsi
a 1/3 podmáslí a vše necháme spojit. Poté opět přisypeme moučnou směs. Podmáslí a opět necháme spojit. A nakonec ze zbylou moučnou směs zbylé podmáslí a opět spojíme. Během toho, co se nám směs spojuje, si připravíme do misky 1 čajovou lžičku octa, do které nasypeme 1 čajovou lžičku jedlé sody, tak to nám to bude pěnit a musíme to urychleně zapracovat do těsta. Stěrkou ještě promícháme v případě, že by nám krém zůstal po stranách, někde se to špatně promíchalo. Těstem budeme plnit košíčky do 2/3 a takto naplněné košíčky vložíme do předem vyhřáté trouby a pečeme 20 minut při 180 stupních. Určitě nedávejte těsta více, plňte opravdu těch 2/3, těsto nám vyběhne. Pokud by byla těsta více, ty cupcakey nebudou tak hezké, budou mít velkou čepici, mohly by vám vyskočit i do výšky. Upečené cupcakey přendáme na mřížku a necháme takto vychladnout. Že je cupcake upečený, poznáme tím, že do něj píchneme špejlí. Špejle nám vyjde čistá, těsto se nebude lepit. Tak než nám cupcakey vychladnou, tak si připravíme krém na cupcakey, na který budeme potřebovat 125 gramů Philadelphie, tu koupíte například v Tesku. 125 gramů mascarpone, čajovou lžičku vanilkového extraktu, 60 gramů moučkového cukru a 180 ml smetany. Philadelphii společně s mascarponem a moučkovým cukrem promícháme. A ještě přidáme 1 lžičku vanilkového extraktu a opět zamícháme. Do mísy od robota si nalijeme smetanu, kterou vyšleháme do tuha. Dáme pozor, abychom ji teda nepřešlehali. Já tady doporučuji 40% smetanu, mám s ní nejlepší zkušenosti, nesráží se. Smetanu přendáme ke směsi Philadelphie a mascarpone a promícháme. Tady už příliš nešlehejte, ať ta šlehačka není přešlehaná, ať se vám to nesrazí. Takže jenom chvilinku a poté použijte stěrku, ať krém setřete i po stěnách té mísy a můžete to zapracovat. Veškeré suroviny, které používám na krém, nechávám v lednici, včetně té mísy. Je to proto, aby ten krém byl tuhý. Takže ve chvíli, kdy budete připravovat krém na zdobení a budete zdobit cupcakey, je už tuhý, krásně drží a lépe se tím zdobí. Není potřeba tedy krém už dávat do ledničky a čekat, až nám trochu stuhne. Tak a teď už přichází ta fáze, kdy si připravíme jednotlivé dortíky, které nazdobíme. Můžete různě střídat nástavce, můžete dělat takto jako já, jenom kulatou zdobničkou. Vždy zdobíme od středu. Tam začínáme, dáme si tam krém a poté jdeme postupně do stran a krém vršíme až nahoru. Tak tady můžete vidět, že jsem použila jinou zdobničku.
Opět začínám odprostřed a jdu do stran, postupně to vytahuji nahoru. Tak jakmile máme takto nazdobené cupcakey, můžeme je ozdobit tak, že si jeden cupcake rozdrobíme, ten korpus, rozdrobíme samozřejmě tu část, kde je ten vršek toho cupcakeu, tu odebereme, abychom tam neměli tvrdé kousky, používáme jenom ten střed toho korpusu. Takže mezi prsty takto rozmělníme, vezmeme si cupcake a můžeme zdobit. Samozřejmě tady se fantazii meze nekladou, můžete nazdobit jakýmkoliv způsobem, jak se vám to bude líbit, jak budete chtít. Tak a tady máme výsledný cupcakey, Red Velvet Cupcakes. Já doufám, že se vám video líbilo a pokud ano, dejte like, komentujte, odebírejte a dejte mi vědět váš názor na toto video. Já se s vámi budu těšit u příštího videa, takže se mějte hezky a ahoj!